Probudit se ve sluch týmu se Real Madrid. Sebranka bez zábran, bránice nebrání se škádlit. Atmosféra stoupá, krev se stáčí k tříslům, ve skluzu se začervenám. Penalta! Golman skáče do prázdna a otěhotněl gólem, vytři si dobro zlem. Kapříci plavou kolem. Tak pojď hrej, mám rád děj. Zůstáváme neposední, co když jeden předposlední. Tak pojď hej, tak pojď ho. Pořád nás to baví, nic nás nezastaví.